Gen. No podívej, povídej si s dědou. No, nazdárek. Povídej si s dědou, Bam. No. Onem babička si tě natáčí. Co to je? No, něco řekni. No. A zasněj se, Beruško. No. No já ty, povídej nám, ty jsi napapala. Teďka taková napapaná jsi, no jo. No, onem. Ježišmarja, to jsou zvuky. No jo. Tak a onem něco Napapaná řekni. je. Mane, to je protahování a kroucení, vy. Kristýnečko. No, Kristýnečko, ahoj. Ahoj. Čuri brindičko. Ježiš, to je protahování. To je protahování, no jo. Ano. Čili bys tak chtěla zasmát, že? Trošičku Ano. do té kamerky, Pane, no. že spínky uděláme. Pů. Čů. Namaširujeme bříško. Uděláme prd. No, honím, pojď chodníci za ručičky, no honím. Ne, to ještě Ještě ne. brzo, já vím, že to je brzo. No. Uděláme takhle. Obša. Na bříško. Jo, a teď ona drží hlavinku. Kristýnečko, počkej, ale ono tam je to trošku asi do kopečka, víš? Obša. Dědo, teď ju nasral. Ne. Teď jsme ju našrali. Kuky. Ahoj. No, ahojky, miláčky. No.